kopat do nehvist. Nehvizdy, nehvizdy. Přátelé, dneska máme pátek 27. března. Já aktuálně přijíždím na vykládku. Vy z vás, co jste viděli ten minulý trackblock, tak víte, že jsem nakládal v Brně. A to právě teďkon budu skládat tady v Nehvizdech, kde už tady na mě čekají borci. Máme 7:45. Já tady složím a potom se budu přesouvat na nakládku do Hostivaře. Nebo mezi Štěrboholy a Hostivař, takhle konkrétně, kde budu nakládat nějaký zboží do rakovníka. Tak tady už by mě někde měli být borci připravený. Tak, jsou oni, šviháci. Tadyhle. Jo, tadyhle, ale navíc. Devítka rampa. Borci už vykládají, nepustili mě tady dovnitř, že si to vyložej a pak na mě houknou. Já teda se pak budu přesouvat na nakládku do Štěrbohol. Tam bych měl naložit něco přes 3 tuny a pojedu s tím do rakovníka, kde mám vykládkový okno mezi 11. a 12. takže bych to měl, si myslím, v pohodě stihnout. Snad teda, jestli se tam nějak nezaseknu, ale hele, Praha jede, maximálně bych se mohl zaseknout na nakládce. Takže uvidíme, tady už by to měl mít skopaný, kolik je, 7:30. 7:30, takže to je dobrý čas. Tady vzniknul nový barák úplně, tady nic nebylo, všechno v pronájmu, tady pronájem prostor, furt se staví, ať už haly, baráky, nový obchody. To je vždycky nejhorší křižovatka vůbec. Tady když přijíždíte od dálnice, jak tady ty borce a odbočujete doleva, tak to je absolutní masakr. Kort třeba v tuhle hodinu, za normálního provozu. To je extra masakr. Tak tady mám hlavní, díky. Tady se stává, že ty zprava nezastavujou hodně často. Nebo to chtějí ještě stihnout. V poslední chvíli zjistí, že se tam nevejdou, že to nestihnou. Jo.
pak tady se děje? Je by porucha. Tak to má být. Tak já mu nebudu na to šlapat, pěkně opustím, bliknu, šup, pojď kámo. To je super, takhle to má vypadat, to je super, to se líbí. Po dlouhý době jsem se dostal do kolony na Štěrboholský radiále od Černého mostu. Směr Štěrboholy. Teď jsem akorát poslouchal v rádiu, že tady hlásí dopravní nehodu. Kamion, nákladňák a osobák, je to bez zranění, ale bude to tady stát asi nějakou chvilku. Což je teda nepříjemná complication. Nevím, jak dlouho to tady bude. Ta kolona a nevím, jestli to je v pravém pruhu, nebo jestli to zasahuje do obou pruhů a je to tam průjezdný třeba jenom někde po krajnici. Vůbec nevím, jak to tam vypadá. Necháme se překvapit, jak to bude vypadat. Dneska ale musím pochválit za krásnou záchranářskou uličku, která se tady udělala. Dokonce i Rumuna přede mnou musím pochválit, že i ten tady tvoří společně s námi záchranářskou uličku. A cca po 15 minutách jsem se konečně dokodrcal k dopravní nehodě. Vidím tady nějaký nákladňák jeden. Přes něj pak nevidím dál. No, moc mi tam nechoď, kamaráde. Jeden nákladňák, druhý nákladňák a dodávčička. Dostala taky pěkně. Ale hele, když to jsou jenom plechy, tak je to v pohodě. Tak stojíme zase. Z jedné kolony jsme se postavili do druhé. Jako teda úplně přesně nevím proč. Protože tady to jinak normálně lítalo. Nevím, co tam je. Po dalších 15 minutách se to trošku pohlo. Aspoň se začaly točit kola. Takže to vypadá už celkem nadějně, že bych mohl za chvilku sjet. Celkový zdržení je tady nějakých 25 minut. Asi to blokuje teda asi ten nájezd tady ze Štěrboholu. Jak jsme ji zvyklí samozřejmě tady.
Každopádně tady to bude omezený na hodinu, když to tak vidím. Před ním je díra jako blázen, takže nevím, proč na to trošku nešlápne. Ale z ničeho nic se to dalo do pohybu, tak jako je zvykem vlastně. Vždycky stojíte 10-15 minut a pak se to prostě hne a jednou to jede všechno. Co pak nechápete, jak je to možné. Je to tak? To vyřízený. Hop, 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 hop. To je úplně nedače ho ty kliky, ty jo. Jako, úplně nechceš, ty. Úplně nechceš, kámo. Tak už taková klasika, jdu do vedlejšího areálu. Byla tady je naboucháno dneska. Ale toto mám nablejskaný, co? Vlastnoruční práce, tyjo. Ano. Víš co, mě nikdo nepochválí, tak se musím pochválit sám. Dneska má být nádherně. Tlak jako. Tak kam jedeš, kámo? Kam jedeš? Jedeš sem? No tak jeď, já jdu tam. Musíš koukat, víš? Nemůžeš telefonovat. Jo, jo, čau. Tak. Tam mi měře teplotu vedle areálu. 36,5. Už je to lepší, už to se mnou jde jako nahoru, protože když mi změřili, já nevím, při 14 dněma, jak jsem měl 31, tak to nebylo asi moc dobrý.
dneska. Kamion, kamion, kamion. No, tak to já zaparkuju. Chtěl jsem na hulváta tady najet, ale... Takže situation se má tak, že je přede mnou dva kamiony na rampě a tři dodávky. Takže borec říkal minimálně půl hodiny. No. Uvidíme, mám tam nějakou termínovanou vykládku, je 8:30 a já myslím, že tam bylo 10 až 11. Tak to úplně jako nevím, jestli to klapne. Já jsem už na 6, přátelé. 12. kilometr, jak můžete vidět, sjezd Unhošť a přeškrtaný Kladno. V Rakovníku mám teda časový okno na vykládku mezi 11. a 12. Aktuálně máme 10:45, takže bych to měl stíhat. Jsem sám zvědavý, jak to tam bude fungovat. Protože firma to je velká a to znamená, že tam můžou nastat komplikace. Na nakládce v Praze jsem nakonec strávil 1:45, takže jako celkem pohodový jízdy jsem nabral docela velký zdržení, 1:45 na nakládce a nějakých 25 minut na Štěrboholský radiále v koloně. Takže hned z toho máme přes 2 hodiny zdržení. Nevadí, i tak se to stihne a já si myslím, že až složím ten Rakovník, že asi s největší pravděpodobností pojedu domů. Tak jak nám to tady vypadá v tom Rakovníku? Hlavně jsem teda zvědavý, jak to bude vypadat na té vykládce. Tak tady to prokroužíme rovně. Tady je taky samý kanál, samá záplata, to je hrozný. Ukaž, já tě pustím, já jsem tě viděl. Jsi pak nervózní. Není to tak dlouho, jsem tady skládal do nějakého obchodu, ale na docela špatném místě, jako tady je, co tady je zase, silnice v Kožlanech uzavřena, 2/229, tam nejedu. Na docela takovém špatném místě, kde jsem okolo mě neprotáhl ani osoba. Si pamatuju, není to tak dlouho. Jako, že tam hodně kroutili hlavou. Jak kolem jdoucí lidé, tak řidiči, který okolo mě nemohli projet. Naštěstí tam to fungovalo tak, že oni když neprojeli, tak to mohli vycouvat. Případně, že si toho všimli dřív, tak mohli odbočit doleva a oběc mě. Ale pak, když ho potřebovali přímo, ta ulice nebyla dlouhá, ta byla, já nevím, 100, 150 metrů dlouhá. Takže potřebuje přímo do té ulice, no tak neměli šanci. Ale dalo se to oběc. A když to podchytili včas a dávali pozor, tak to objeli a nebo to museli pak couvat zpátky.
tam lidem moc nelíbilo, abych vám řekl pravdu. Správný závod, protože tady to je takový divoký s touhle vykládkou. Já tady mám danou nějakou firmu, k tomu mám daný nějakou ulici, ale ono je dost možný, že se to bude skládat úplně na jiný firmě a úplně v jiný ulici. Takže doufám, že tady zase nebudu hodinu jezdit se tam. To je na rampě 7 kousků. Čekám, až mi tady už jede borec. Super. Tak, máme to skopaný, jdeme pro papíry. Jsem se dusím v té roušce, tyjo. No, to si můžu vzít. Díky, mějte se. Bez odpovědi. Namyšlení lidi v kanclu by neměli vůbec být, tyba. Říkám, ty papíry si můžu vzít. Nic. A schle. Nic. To je masakr. Hladko mi je, jako víte co? Já jsem se trošičku spotil. Já jsem mu to sázel na rampu skladníkovi. On to odvážel. Ale 3 minuty. 3 minuty. Byl jsem pryč. Byla teda arrogantní paní. Ta mě dostala. Tak co tady, šéf? Šéfko, co tady? Jak to tady máme? Závora dole. Musím jít ven? Říká, že já rozumím, kámo. Jo, není ovladač, jo? Já ho nemám. Zatrubuji. Aby mě nevynadal. Je na něj troubím. Jo. Haló, tady. Tam. Jo? Ať mě tady nenechá přes noc. Nechce odemřít, no.
Tak otevři to už, čověče. Tak. A zůstaneme v rakovníku. Tak máme to úspěšně za sebou, 11:45. Teďko jsem volal kolegovi, jedu zpátky směr Prák. A zřejmě ještě zajedu na odsejchování tachografu. Teďko jde volat tomu borcovi, takže mi za chvíli dá vědět. Výborně. Závora se otvorá přímo do Korán. Díky, kámo, díky, že jsi mě to nenechal. Dáme tomu trošku. Tak. Uvidíme, no, a jestliže dneska nebude ten tachograf, tak pojedu asi domů a pro dnešek padla. No a příští týden máme nabitej, příští týden teda pondělí. 7 hodin ráno nakládka louny, vykládka toužím někde ve stavebninách, potom nakládka v toužím regály, už taková klasička. A v úterý vykládka Trenčín, přátelé, ano, Trenčín, žádali jste si Slovensko, tak ho zřejmě dostanete, protože vaše přání je mým rozkazem. Tak dlouho jsem žadonil a žebral o Slovensko, až jsem ho dostal. Je tomu tak. Ale ještě nevím, jestli pojedu sám, nebo jestli pojedeme zase ve dvou. Takže ještě nic neslibuju, ale dozvíte se. Koukej na to, jo. Zašel jsem si jenom pro jídlo a Maďároš za mnou. Tam jako návěs už kolem mě neprojede. Ani solo. Vůbec to neřešíš, jo, pryč. No a to víte kde. Jinak já jsem v novým Strašecím. Zašel jsem si tady na jídlo. Jedu domů, v rakovníku mám složeno a tím pádem padla pro tenhle týden. Tak, nastartujeme motory, já vyrážím, přátelé. Maďáraš ještě furt za mnou stojí, ty. Jo, teď tady nemůže projet, borec. On tam není! On čel někam pryč! Oni to neřešej vůbec! To je přesně ono. Teď tam přijel za ním borec s návěsem. Jo, koukej na to. A už neprojede. Prostě co říct jako na to. A tam on přijel chvíli za to, já jsem tady dělal 15 minut. A už tam 15 minut stojí, je pryč někde. Já nevím kam šel na takovou dobu. Úplně zmizel tady z té pumpy, já jsem myslel, že jde tady nakoupit. Ale víte, kde to má? Já nechci být prostej. Ale má nějaká zmysl. No, to neprojede. Úplně jsem přesně čekal na to, až sem někdo přijede a nebude tam moc projet. Já tomu nerozumím. On to tam nechá, ví, že jde pryč. Ale musí snad vidět i zároveň, že tam okolo něj neprojede už žádný nákladňák jako. Na to už kamion, jo. Tam bych se neprotáhl ani se solem. To, co tam nechal on za místo.
Já tě pustím, kámo. Záleží, jestli tě pustí i ty proti. Jo, nemaj na co. Teď mi to zaprášíš, viď, ale za odměnu. No, to se hodnej. A prostě s klidným svědomím to tam nechá, jako. No tak okolo mě nikdo neprojede, nebo jestli mu to nedojde. Hele. Nebudeme se pouštět do podrobnějších rozborů. Tak. Každopádně, přátelé, já vám děkuju moc za pozornost. Dneska máme pátek, takže končí pracovní týden. Příští pracovní týden bude docela našťouchanej. Čeká mě tam nějaký Slovensko. Uvidíme, co mě bude čekat dál. Vy u toho všeho budete. Děkuju moc za veškerou vaši podporu. Díky za každý váš like, sdílení, odběr, koment. Mějte se krásně a zase u dalšího Travelogu. Čau, čau.